Hráčka zápasu čtvrtfinále proti Dánsku Míša Kubečková, tak Míšo, jaké bude hodnocení toho zápasu? Tak myslím si, že jsme hráli docela dobře, většinu času jsme měli balón, vytvářeli jsme si ty šance. Bohužel se nám nedařilo skorovat tak, jak bychom si představovali, myslím si, že to byl dobrý zápas. To by se ale skorovat podařilo hned dvakrát, tak jak jsi šťastná, že se ti povedlo dát dva góly. Ačkoliv to na mě občas není tak vidět, tak jsem opravdu rád za každý gól, který dám. Tak. Teď vás čeká semifinále a v něm Finsko. Co očekáváš od tohoto zápasu? Očekávám tvrdý vyrovnaný zápas, který se bude rozhodovat až v posledních minutách. Mohlo by nám třeba trošičku víc sedět to, že Finky hrají přece jenom trošku víc útočně a že bychom mohli víc chodit do breaků? Asi jo. Myslím si, že to nám může hodně pomoct. Když se ohledneme zatím za tím vystoupením tady na turnaji, jak jsi zatím upsala spokojená? Já si myslím, že s naší hrou můžeme být docela spokojení. Určitě tam jsou nějaké chyby, které se nám občas stanou, ale myslím si, že to není nic, na čem by se nedalo zapracovat nebo co by se nedalo zlepšit. Osobně na koho si nejvíc dávat pozor ve Finsku? Ve finském týmu si myslím, že obránkyně Miki Pila. Určitě výborná v rozhrávání ve tvorbě hry, takže na tu si myslím. A dvojčata Kauppi, asi taky docela dobré.